Pipni, pipni. Máš hlavu, co? Ještě to si jeli, kurva. Jsem myslel, že mi ty dveře nepustí. Dobrá otázka, jestli jsem jdu správně. Jo, jdu. Tak jedem. Podíváme se, co nám Štrus zatím udělal s Ellie. Nevyskočte na mě nic. Je to málo pravděpodobné, ale stát se to může. A proč mi to tady neukazuje? Jo, to je takhle zastaralý, to mi ukazuje podlaží tady na tomhle tom hnusu, na tady tam rezavým panelu. Jo, je to je určitě starší. Kulací stanice má. Kapitola 10. Když by kapitola 10 byla celá na téhle té lodi. Aha, obchod. Taky ho využiju. Máme 5 uzlíčků. Inventář. Energie do laseru. Laser nemám. Nepoužívám. Nepoužívám. Co je toto? Samovyhledávací střely. Tak tu zbraň taky nemám. Toto. Tlaková energie. Tu zbraň taky nemám. A no, tohle je zbytečně. Diamantový polovodič, tyjo. 25 000, tak to je ulet. 106 000 mám. A tohle to prodám, protože to nepoužívám. Podíváme se do obchodu. Mám chuť na jeden uzel. A tady, jo. Tady ten stolek není. Šel jsem minule tudy, nebudu někam jinam. Takže si to moc nepamatuju, to nezdám. Ale, jo, tady jsem určitě byl. Ta byla ta skřínka vzadu, kterou jsem si vybíral. A další. Přišel jsi na grilovačku, myslím, že budeš grilovaný maso. Pokud máš na sobě ještě nějaký maso teda. Vypadáš celkem plesnivě. Proč sem jdu? Se mi vůbec nemusím, ale... Ty bys chtěl ještě trochu připít, myslím. Já už si žetovej. Aha! Nusný. Lepkavý potvory. Odkud vylezli? Oni vylezli z toho metra? Tak z té tramvaj, tak... Je to ta tramvaj? Ne, ne, není, ale... Podobá se. Kam jdem? Izáku, strašně to bolí, k sakru, ten parcha mě kousnul, cože? Kousnul? Kam tě kousnul? Jo, jsem v pohodě, ale přestal mluvit a vyhýbá se očím kontaktu, tak jde to tam u tebe? A prosím, řekni mi, skoro jsem tam, jsem skoro tam. Ano, dobře, probudí, co? Proudí dovnitř skrze dílu lékařské. Neočekávaná překážka ve směru jízdy vypínám, vítejte na lékařské palubě. Ne! Asi tak. To je neočekávaná překážka. Ta nic neví. Lékařská paluba na žáku zde jsem strávila své poslední hodiny. Vystrašená, samotná a prochladlá. Inu pokračuj, Izáku, nestýď se. Oh. Nestýď se, don't be shy. Co to tady bylo za zvuky, kdyby mě rozbíjel sklo. Ale nevím, kdyby se to něco stalo. Ale tady, tyjo, tady si hrál někdo s nějakou fosforeskující barvou. Všude tady oťapal, napsal tu divný znaky. Oh. Biological hazards. Neříkej, už jsem jí několik zabil. Co je tohleto? Jo, ten náš starý dobrý kamarád, který střílí trojmo. Cípni. Ale... Bez nohy flusač. Jsi ještě živej, co? Fuj. Tohle je taky zrovna flusač. Co je toto? Cipni. Kredity tady nám nějaký padly. Co je tady? Cool věci. Zdupňu. A rozhodně je to tady zase o něco zajímavější, protože takhle nasvícený
modrý prostředí. Vypadá to tady prostě zajímavě. Pastva pro oči. A ta změna taky přijde od po tom stereotypu, co furt chodíte nějakou temnou lodí. Což je tak zajímavě nasvíceným. A kudy se tam dostanu? Jo, tady jsou dokonce dveře, já jsem je neviděl. A co dělám tady? Jdu někde tady doprava. Ne, ne, mě nepřekvapíš. Grill mám stále při sobě. Vybuchni. Sakra. Dobře, překvapili jste mě. Tohle jsem nečekal. Vy jste měli vybouchat. Jo, tyhle, tenhle už vybouchl. A tak dobře, asi jim budu muset dát trochu větší dávky. Ohýlujem se. Lekárnička, dobrá. Tahle je ku podivu dobrá. Další taková. Jo, zase mi dobré. Hekování, moje záliba. Můj koníček. Tak co tady máme? Tyjo, to bylo v tom menším. Předpokládám, že to bude teďka furt. Ne, není to furt v těch menších. Tyjo, to už nemám moc času, rychle to projedí. A super. Na poprvé. Au. Kud to sakra bylo? Ty nusáku jeden. Můj oblek se roztíká přímo na mě. Dík. Tyjo, to bylo těsný. Potvrzeno. Ježiš, kolik jich tu ještě je? Ne, tohle nechci. Ne, nechoď tak blízko. Přebí už. Tak to mě určitě odhodí, jo. To jsem čekal. Pěkně si zalezu do ruhu a čekám, co nestane, jo. 300? Jsem tam viděl 3400. Škoda. Konečně z téhleté blbé místnosti se dostanu pryč. Co tady máme? Nikdo si tu prostě neumí umývat ruce ani nohy. Všude to tady zaprasil. Fuj. V době je to vůbec nějaká fosforeskující látka. Mě to něco připomíná, ale nebudu říkat co. I když vlastně... Logicky, když se na tím teďka zamyslím, tak by to měla být krev. A tohle to je to světlo, který už zvědazní. V kriminálkách jste to určitě někdy viděli. A proč je tu slepá ulice? Protože tudy nemám jít. Super. A nebo si to máme umložit? Ne, tím to asi nebude. Takže. Aha, neměl jsem se mít. Měl jsem mít, jsem to jako další dekontaminační stanice. Izáku, tu jsem já, tak moc bych si přála s tebou mluvit, je mi všechno líto, přála bych si, abych si mohla aspoň s někým povídat. Všechno se to hroutí, nemohu pořád uvěřit tomu, co se tu děje. Je to divné, tak malá věc, na konci se ze všeho stane jen jedna velká malá věc. Nechtěla jsem, aby to skončilo takhle, opravdu jsem tě chtěla ještě jednou vidět. Aha. Takže tohle je doopravdy už ona. Tak na mě byla celkem hodná. Ale jak viděl, že se nedostanu. Jak viděl, že sem půjdu. Ona se zabije? Co tam dělá s tou injekcí? Nebo si píchla ten virus? Co si píchala? Co si tam píchala? Teď zmutuje, ne? Aspoň jednou milovala jsem tě, když jsem tě milovala. Co se s ní stane? Bude něco? Počkej, ona se to ještě nepíchla. Teď to píchne? Určitě zmutuje, že jo? Nic nevidím. Bude něco? Ano, nebo si píchla jeda. A tím se zabila, že jo? Protože třeba byla nakažená. To možný. Ale... Ty idiote. Fakt neschopný na otevírání těch malých skříněk, co jsou na zemi. Uzel zdarma. To mám rád. Možná, že tady někde potkáme jako nějakého chodícího nekromorfa. Nebo plazící se ho, pokud bude postrádat.
nohy. Nebo by mohla být nějaký boss. To je taky možnost. Chemické výzkumné laboratoře. Nebezpečí. Jo, to je název té lodi. Chemický výzkum. Laboratoře obsahují... to nevím, co znamená chemikálie a toxické biologické agent. Nevím, co to znamená. Možná nějaký prvky nebo sloučeniny. Něco to může být takového. To bych si tam doplnil jakože... To bych si tam představoval. Co to bylo? Proč tady zase dělá nepořádek? Tady je očividně nějaký nekromorf, který tu vždycky udělá nepořádek a tady pak musím uklízet. Toho až dostanu, tak to ať si mi nepřeje. Už jde tady zaprasený, hele, to je nějaká díra. Aha, já si se musím takhle posunout most. Chytrý. Doplnění stáze. Proč? Co tu budu dělat? Ale, hoř pekle. Co toho nemáte? Ty jo, co to je? Co to sakra je? A, co tu sakra dělám? Jo, jasně, ty se mám se posunout zpátky, fuj. A dostat se sem a tady bude určitě výtah, ne? Tam ten kufřík, k čemu tady je? Vždycky ho tu vidím, on tak pěkně svítí. Tyjo, další. Jak bych tady to mohl říkat. Tak škorpion má takový pěkný ocas. Škorpion z džungle. Ah, spadni hajzle. Oho, takže teď mi hra naznačila, že k těm bleskům se nemám přibližovat k té elektřině, že by mě to mohlo zabít. Oho, jak odletěl, tyjo, co to bylo? A... Co to? Tíhle jsou super agresivní. Aha, on asi přežil, proto tak odletěl, že? Ne, nepřežil, tady je. Tíhle jsou nějaký skákačí. Jo, počkej, tímhle jsem to vypl? Ne, pojď ven, sakra. Pojď ven. Předpokládám, že to mám se někam přenést, že jo? Nebylo by to tady jenom tak. Na druhou stranu, co? Co, něco tady slyším, Tyhle ty agresivní zvířatka nemusím. Kolik jich tady mám, tyjo? Tohle je ten agresivní škorpion. Džungle. Kam zdrháš? To nezvládneš. Teď přebijím, nech to. Ne, nepřebijím, já mám jinou zbraň. To snad ne, do plamenu by mi došly náboje. To není možné. Jsem jich měl tolik. Co tady svítí? Aha, lékárnička. Další. Tyjo, kolik jich tady je? Oni tady očekají ode mě, že tady úplně nechám zabít. Ne. Nepotřebuju to. Ale konečně další využití uzlu. Tak co tu máme? Skřínky, v nich lékárničky. Ale zbytečnost. Co je tohleto? O, nějaký náboj, ale to, cože, tohleto v tom taky může být, to snad ne. Fuj. To je podlý. Náboje?